Tino, nejdřív velká gratulace. Vraťme se ale na začátek. Vlastně nic moc z vašeho pohledu. Jaká byla třeba ta poločasová přestávka? No, tak tam jsme si hlavně řekli, co potřebujeme zlepšit. My jsme od začátku chtěli na ně v letě, to se nepovedlo. Takže hlavně obrana, no, dostali jsme přes 40 bodů, což je hodně, takže určitě zlepšit obranu a být důraznější na doskoku. Měli jste třeba v hlavách, že potřebujete prostě jednou vyhrát a třeba nějaká nervozita byla? No, to si úplně nemyslím, prostě jsme do toho chtěli vletět, prostě jasně přehrát, to se bohužel nepovedlo, nepadly nám nějaké střely z začátku, ale nervózní nevím, já ne, ale nevím, nedokážu říct. Strašně dlouho se nám ani v tom druhém poločase nedařilo, vždycky jsme se přitáhli, dostali jsme další koše, jak těžký to bylo psychicky? Psychicky, no já nevím, prostě museli jsme to urvat, no, říkali jsme, že budeme bojovat, co to dá a snad to bude stačit. Tak stačilo teda, no. Nakupli vás tam ty tři trojky, co jste dali určitě, tam jste se dostali na 68-68. Cítili jste se už potom nahoře trošku asi, ale zase Valosun zase odskočil na ty 4 body. Pak popiš tu koncovku, kterou si prakticky režírovala ty. Jasně, no, tak ty trojky hodně rozhodly, nebo bylo to strašně důležité, že to holky dali, nakoplo nás to. No a ten konec, to už bylo štěstí, prostě to tam padlo, no. Takže asi tak. Jaký to je pocit? Samozřejmě je to týmový výkon, známe takový ty, ale přeci jenom něco takového toho osobního za tu koncovku. To určitě ne, já nevím, já jsem strašně ráda, že potom se o tu radost můžu podělit s holkama, takže jsem ráda, že jsem to dala zrovna já, ale je to v podstatě jedno. Rodil se nový tým, dotáhli jste to vlastně na, nebojím se říct, tuzemský maximum, protože co si budeme povídat, USK je USK, obrovský štěstí a spokojenost. Určitě, jako líp to dopadnout nemohlo, si myslím, tady ta sezóna, ten konec, určitě no. Co ta série z USK, teď ale určitě budou nejdřív oslavy a pak teprve basket zase. No tak určitě to nějak oslavíme, no a potom, tak z USK bude chtít odehrát asi dobré utkání, asi je jasné, jak to dopadne, ale budeme se snažit co nejlíp zahrát, no. Tak velká gratulace, abych tě slavit.